Kompletní a rozsáhlé testování po celém světě nepřetržitě 24 hodin denně už 2 roky. Už 2 roky se auto testuje po světě a funguje tak, jak funguje, aby mohla začít sériová výroba. Myslím si, že to skutečně mělo smysl. Pár designerských myšlenek pro Quaros 3 sedan. Označení toho auta, které vám tady představujeme, je Quaros 3 sedan. Jak bylo řečeno, ve třídě Quaros 3 budou následovat další karosářské varianty. Sportovní vzhled se siluetou kupé, to byla hlavní designerská myšlenka. Křivky moderních evropských vozů, prostorný interiér, to už bylo řečeno, s dobrým přístupem i na zadní sedadla, můžete si vyzkoušet. Horizontálně orientované linie, nadčasovost designu, to znamená relativně nestárnoucí design, vynikající aerodynamické vlastnosti a třída, do které Quaros Sedan 3 sedan by měl patřit, je segment C, to znamená tím je daná i celková délka 4614 mm. Tento model, který skutečně je výsledkem mezinárodní spolupráce, a my neříkáme, že to je čínské auto, my říkáme, to je auto vyráběné v Číně, v rámci mezinárodní spolupráce bude každopádně success, úspěch.